Tak a teď bych vám chtěla ukázat, kde se celý City Freezer bude vlastně jakoby uskutečňovat. A protože tady je hrozná tma, tak se na to posvítíme. Takže takhle pak, tenhle tak. A jdeme do krytu. Dobrý. Počkej. Moment. Takže tady budou českobodějovičáci dnes jakoby pařit 14.5. Takhle vypadá kryt v Českých Budějovicích, který je neuvěřitelný a my máme domluvený rozhovor s hlavním člověkem, který to tady vlastně všechno řídí. Tak se pojďte podívat, jak to tady vlastně celý vypadá. Všeho na rozhovor. Tak, konečně jsme našli kryt, abychom pokecali vlastně s člověkem, který má tady ten kryt celý na svědomí, jak, kde se bude vlastně akce jako celá vytvářet. Ty jsi nám popsal vlastně, jak to tady vypadá. Jak dlouho prostě to tady děláš? Tak my jsme tady začínali s kolegou. My jsme tady začínali s kolegou 7. listopadu 2014, jsme to tady otevírali s Filipem TBC, byla tady Drum & Bassová akce, prostřídalo se tady asi 800 lidí, bylo to tady doopravdy velký, bylo to fajn. A teď o rok později, 7. listopadu 2015, jsem to přebral já sám do svojí produkce vlastně a tím pádem to tady takhle dělám. Přetvořili jsme to tady ještě před tou otevíračkou první a teď to vlastně provozujeme. No. Je to těžký jako takhle v Českých Budějovicích si vymyslet takovýhle nápad, jakože přeberu kryt a udělám z něho klubovou nějakou nebo klub? Abych pravdu řekl, tak to bylo hodně o štěstí. Tady tohle to jako získat, protože my jsme to vlastně našli na internetu a pak jsme vlastně z každý výplaty, co jsme dostávali v naší práci, jsme si ukousali, ubrali kus a ten jsme vložili sem a postupně během asi půl roku jsme dokázali to přetvořit na schopný klub, který takhle může fungovat. No. Tak vy tady máte vlastně vybavení spole, což je geniální, protože se k tomu hodí vlastně veškeré tady ty věci. To znamená, že jste neměli skoro na jídlo. Co jsi dělal předtím za práci? Já jsem dělal správce menšího obchodního centra. Aha, takže k tomu máš, jako máš nějaké zkušenosti. Má zkušenosti. Byl jsi někdy v Mikroně, nebo slyšel jsi o pražském Mikroně a o pražském jakoby krytu? Abych pravdu řekl, tak neslyšel do té doby, než jsem se potkal s váma, takže tak. To je možná dobře, oni by se mohli inspirovat u nás. Jako. Nicméně, pojďme se vrátit k tomu City Freezeru. Když tě oslovil Pert, že by tady chtěl dělat akci, bude tady Roman Ray, což je vlastně jedna ze stálic hudební pražské scény. Jak se k tomu jakoby tvoří, nebo co tady je vlastně za akce? Tu produkci tohohle klubu vlastně dělám tak, že ty akce nevyhledávám, ty akce vyhledávají mě. Nějakým způsobem se prostě snažím propagovat tady tohleto místo a když sem někdo přijde a chce si tady uspořádat akci, tak mu řeknu jo, jasně, domluvíme se na podmínkách a v pohodě. A měli jste nějaký velký jako problémy nebo všechno zatím jako jde tak, jak by mělo? Nějaký problémy samozřejmě byly, že jo, ten magistrát budějický nejde té kultuře úplně naproti, jo, takže
takže nějaký problémy rozhodně byly a když jsme o sobě dali vědět, tak se taky objevilo pár problémů s tím, že třeba příjezdová cesta sem a takhle, museli jsme to řešit, nedávno jsem sázel jako nový trávník a takhle, takže... Tak byste jako nejblíž od Tavelína, který má tady jako nějaký prostě kryt, tyjo, a jste jediný vybydlený, takže tak chápu, jako možná ty lidi, ale nicméně, jako by má cenu za to bojovat. To rozhodně. Je to super místo a já to dělám pro radost. Já svoji práci mám, ale tohle to dělám pro radost, je to můj koníček a jsem na to pyšnej, že můžu něco podobného lidem jako dopřát podobné místo. Kolik jste vyjde lidí vlastně? To je ten prostor, první patro tohohle prostoru má 440 metrů čtverečních, takže jak říkám, na tu první akci se tady prostřídalo spoustu lidí, ale... Jo, 300 lidí se tady vejde bez problémů. Mají únikový východy, mají úplně všecko. Je to hlavně nekuřácký prostor, musíme jakoby zdůraznit, že to je hlavně nekuřácký, nicméně odvětrávání vlastně funguje, to znamená, že i v případě, že by se někdo zapálil uprostřed parketu, tak vy to dokážete jakoby vpít. Co vidíš jako do budoucna, když třeba co kdyby vyšla jakoby ta, což vyjde, City Freezer, a chtěl bys to jako do budoucna takhle jakoby tady tím směrem, jako, anebo máš, jsi otevřený úplně všemu, to znamená, nebudeš se vyhýbat, já nevím, různým artworkům, různým prostě party, anebo máš jakoby směr, kterým bys chtěl dát? Vzhledem k tomu, že tady tohleto místo provozuju v kooperaci se serverem zkušebny.com. Zkušebny.com, značí výborně. To je velmi důležitá informace, tak vlastně bych rád, aby tady ty zkušebny fungovaly jednak a já těm lidem, je to tady multikulturní prostor. To znamená, že já tady třeba provozuju i cigánský zábavy a takhle, jo, jsou tady punkový koncerty, dělají se tady techna, tekna a tak různě, takže jsem v podstatě otevřený všemu. Ale když bych jako chtěl mluvit o budoucnosti, tak mám v plánu do 5 let otevřít tady v rámci Budějic kryt na druhou. Tak to musíš ale nejdřív vidět to mikronu. Nicméně, protože jsem si prošla všechny ty českobudějovický jako kluby, který jakoby mají nějakou cenu, tak vlastně nebál se z toho, jako že najdeš svoje místo, jakoby, protože přece jenom České Budějovice jsou menší než Praha, prostě mají méně obyvatel, kteří jakoby chodí do těch klubů, teď jsme viděli prostě komiks, viděli jsme Velblouda, viděli jsme K2 a víceméně ten kryt už byl jako takovej, bála bych se, ty ne? Samozřejmě, že jsem se toho bál a udělali jsme tady pár akcí, které jako šly do mínusu. Sice lidi, tady se můžete spolehnout na to, že ta atmosféra je tady vždycky super. Jo, lidi jsou tady fajnoví, nikdy jsem tady nezažil žádný problém za v podstatě rok a půl fungování, co tady jsem. Ale jak říkám, ten... Prostě je to risk. Je to risk provozovat přes to všechno, co si vyjmenovala, tak ještě další klub, ale... Proč ne? Mám tě držet palce a samozřejmě si ty freezer bude hrozně naplněný, takže si to užijte. A tady tato černá, tady jsou 3 elektromotory, které se dají poměrně silou natočit. Jednoho člověka? Ty fungujou jako v podstatě jako dynamo. Pro případ nějakých bojových podmínek nebo takhle. Počkej, takže když budou bojové podmínky, tak si to chytneš do ruky a stane se co? Já si to chytnu do ruky, když to pořádně roztočím, tak tamhle přepnu jistič. Takhle přepnu jistič v té krabici a ty elektromotory se spustí v podstatě. Jo? Takže tenhle ten kryt je v tuhle chvíli dobrý na co? Na jaké podmínky? Tenhle ten kryt je v tuhle chvíli nejlepší pro případ náletu. Pro případ náletu nebo nějaký chemický zbraně, kdyby se tady používaly. A předtím? Předtím to fungovalo hlavně pro Sphinx fabriku, která je tady kousek odsaď, pro její zaměstnance. Jo, v podstatě, kdyby se tam vyráběl nějaký zbraně, tak při válce nebo takhle, tak se sem ty lidi, jejich zaměstnanci, všichni, jdou se sem schovat. To znamená, že tím, že se tady udělala vzduchotechnika, takže tady můžete normálně dýchat, jako a je to tady, asi to stalo hodně peněz. Tak vlastně jakoby tím jste jakoby znemožnili to, aby to byl absolutní protiatomový kryt, ale pořád je to jakoby vhodný pro tady ty věci. Přesně tak a jsem si jistý, že by to přečkalo i jako tlakovou vlnu té atomové bomby. Pražáci se ještě mají co učit, co? Takže tady mimo jiné jsou ještě zásobníky vody,
vlastně takový boilery, které fungují pro lidi v podstatě při nějakých bojových podmínkách, aby měli dostatek vody a takhle. A ještě mám dotaz, ale když jsi tohoto viděl jakoby na začátku, jak dlouho to trvalo, než jsi to přetvořil na klub? My jsme tady tohleto místo dostali, dalo by se říct, na začátku roku 2014 a od té doby jsme ho do otevíračky, která proběhla 7. listopadu 2014 s českým DJem drum and bassovým Filipem TBC, tak do té doby jsme ho přetvářeli a vytvářeli jsme tady ten paletový nábytek. Tímto zdravíme Filipa TBC.